Takže ahoj Germi, můžeš prosím tě divákům přiblížit, jak jste se na dnešek připravovali? Na tento mezinárodní turnaj jsme se připravovali velmi intenzivně. Bohužel jsme trochu podcenili volbu map. Měli jsme se možná připravovat více, řekněme, i ty složitější mapy. Takže s výběrem jsme měli trochu neštěstí, ale myslím si, že jsme se s ním dobře vybrali a jsme s výsledky a hlavně první mapy velmi spokojeny, s výsledky druhé a třetí je to horší, ale určitě to do příště napravíme. Tak Limetko, můžeš nám prosím tě přiblížit, jak to vypadá s vaší sestavou a jak jste s ním spokojeni? To vypadá dobře, já bych řekla, že jsem zatím docela spokojený, možná nastaví nějaké menší změny, ale tak nebude to zase nějak asi drastický. My se budeme hlavně věnovat nějaký hlubší přípravě těch map. Takže Mike, jaký byl pro tebe přestup z COD na CSGO a jak vidíš v této hře svoji budoucnost? Co se týče těch dvou her, tak COD je víceméně pro mě lepší, na CSGO si zvykám a vidíme, jak se vyvine tým, jestli proběhnou nějaké změny nebo ne a podle toho se budu rozvíjet nějak dál. Takže Shady, ty jsi jediná z týmu, která CSGO hraje delší dobu. Tak můžeš prosím tě přiblížit, jak podle tebe probíhá vývoj holek pro ně nové hry? Tak to když jsem hrála s holkama, to nebylo nic moc, střílela špatně a nepřemýšlím toho. A bylo tam hodně moc věcí, co napravovat, protože CODčko a nebo CSGO obecně tak je úplně nějaká jiná hra. A nevím, oni tam měli strašně moc chyb. Upřímně, když to vezmu, když se rovnám teďka ten průběh, jako tak začínají toho přemýšlet hodně, snaží se střílit už konečně, když jsem to vysvětlila, tak to jsem hodně pyšná, že to se snaží a takže se budu snažit jít více dál. Tak a na závěr, Kravičko, co by si zkázala divákům? Chtěla bych se poděkovat fanoušikům a našim sponzorům, na to dělat podporu.